Takže čau lidi, já vás tam u dalšího videa. Pokud jste neviděli minulý díl z Clash Royale, který jsem taky natáčel, jak vidíte, tak tady mám znovu čestky. Tam to byl taky opening, takže určitě mrkněte. Ale není to leda jaké video, kde je jenom opening a potom nudná část. Ale mám 8. level nově. Vidíte, že mám 4 XPčka, takže ho fakt nemám dlouho. Získal jsem ho asi před hodinou, přibližně tak, možná ani ne. Takže tady zrovna je touchdown. Pokud jste neviděl ten minulý díl byl nedávno, protože tam byl taky touchdown, furt je to ta samá doba toho touchdownu, který tam je. A prostě jsem hrozně rád, protože touchdown je hrozně dobrý. Můžu už Grand Challenge, Classic Challenge a tournamenty. Myslím, že nádhera. Fakt jsem hrozně rád. A než začnu otevírat, tak pozdraví Ondra. Čus, já jsem tady taky a dneska budu komentovat ten touchdown, protože když se bude snažit to co nejvíc potryhardit, co největší viny, tak aby u toho nemusel ještě bude mluvit, tak já to budu tak nějak jako komentovat. Dneska tady budu v roli komentátora, a tady jen vedle jsem tak zaplý kleško. Ale nic moc tady dneska dělat nebudu, první komentáře. Takže jak vidíte, tak tady mám i magical chestku, ta bude úplně nakonec. Začneme s level 6, jako jsem to říkal i minule, myslím, že můžeme. No, 38 goldů, no, 6 fear goblinů, ježišmarja, jedna rakitka. Vůbec mi to nevadí. Takže teďka otevřeme silver chestku. 42 goldů, 6 milionů a jeden Hawk Rider, což já myslím si, že je to dobrý, protože Ondra ho chce. Ano, já ho tak nějak dostuju s archerkama společně. Ondra si chce přes klan si ho, ty o něj říká, takže... Já tady zapojím, abyste tak nějak trošku slyšeli zvuky ze hry. Pojím se tady zapojit, takže já tady chvíličku budu dělat tacho. 46 goldů, 6 bombrů. A jeden Barbarian Hat. Potřebuju! Ne, nepotřebuju, to jsem pátá arena. To jsem něco chtěl říct. Jo. Ze všech silver chestek mi padla rarka. Já myslím, že hezký. Tohle byly fakt hezký silver chestky. Takový to bych chtěl mít pokaždé. Vždycky mi padla rarka. Myslím jenom. Tady to zastavíme. Dobrý, už slyšíme hru. Tak, a už slyšíme hru, super. Tak. 363 goldů. 2 gemy. 2 knighty. Knírač. Knírač. 4 firebally. 39 minionů. To bude epika. A jeden poison. Škoda, že nepadnul dřív. Přesně tak, škoda, že nepadnul dřív, protože Ondra ho potřebuje a měl by ho na druhý level. Fakt ale to je jedno. Já jsem měl, když jsem třeba čiště. Jsem to udělat třeba včera, jsem ho mohl udělat. O to je jedno. To vůbec nevadí. A teď. Ale by the way, je Epic Sunday, tady mě padnul Mirror. Lidi, jestli bude v shopu, tak si ho fakt nekupujte, protože Mirror je úplně na nic. Mně padnul Goblin Barrel třeba, takže jako taky úplně negut a teď jdeme otevřít Magical Chestu. Teď jdeme otevřít Magical Chestu. Pokud se mi bude dařit v tom touchdownu, tak budou dvě za video. To by bylo úplně To by bylo úplně nejlepší video. Magical Chesta. 7 karet bude. No a 690 goldů. 690. Tři knírači. Třeba. 4 archerky. Ty už se víc hodí. Kamonky jsou pryč. Ne, tak ještě nejsou, tam je tolik kamonek. Teď jsou kamonky pryč. Jo, rarky. Epic, ne, rarky bohužel, jsou. Není tam legenda. Ale je tam epika. 3, mohli padnout 4, hele. Mohli padnout 4, měl bych nový ledu. Když vám jsem určitě potom při stříhání hodí screen, který já vám pošlu s tím, jak já jsem včera otevíral Super Magical Chestu a já o tom ještě budu točit video se svým novým deckem určitě, ale když vám jsem jenom možná teď hodí screen,
Jo, hodila jsem teď screen, kde to bude prostě, jak jsem dostal legendu, nebude nám dneska spoilerovat, co? Bude místo, tý magical chesty. Jo, a ona tam bude zamizená, aby nebyla vidět, aby se rozhodila až u mého videu. Ano. Aby jenom bylo jasný, ona tam bude tak jenom schovaná. Tak to. Přes čestek, to už nejde. Bylo jí. Úplně prázdný čestek, to je úplně jedno. Já jdu na touchdown. Pojď to internout a já se přesouvám blíž mikrofonu, protože teď já začínám se s tím komentářem a teď to rozjedem, Ríša dá join free. A je to, Ríša, spodíš na chvíli challenge. Má na to 19 hodin. Jdeme na to. Ty zkusa, tak to jestli mě můžeš invitenout. Já můžu hrát s tebou? Ne, jo. Ne, já na to námhle blesně, já nemůžu hrát, no. Musíš hrát quick match. Škoda. Škoda, že to nefunguje, byl Vinex Randa. Tak, počkáme. Ano, Ice Vize. Lock. Rear kopek k ničemu. Baby ho. A teď už byla... Asi jo, no. Nemáš nic moc dobrýho, musíš doufat, že dělat dobrý věci. Tak. No, opět náš oblíbený goblin. Toho golema. Chviličku počkej. Freddy má Sparky, že vidím. Tady stáhnu zvuk ze hry jenom. Já se nevím, jak to budeš slyšet celý to audio, ale obávám se, že ten balón tam nadělá obrovský čur bez Betlerem. To jsme sakra nedali. Bylo to rychle. Dali jste jim dobrý deck, ten Betlerem jste měli si vzít, podle mě Freddy. Klon spal ještě. Ten Betlerem jsem si nemohl vzít. Ježišmarja, oni mají... Hrají Minion Hordu. Electrobase. Pohodě, toho Mega Knighta ubráníte. Pohodě, lodní to, hezky. Naaaaa! Neří, Ríšo. Ríša rage je tady docela. Round 3, nesmíš prohrát teď. Zkus zahrát toho golema, pojď, rychle. Zahraj toho golema, prostě, natvrdo. A teď, a dej mu za úkol, aby bránil. Přesně, a co budou dělat? To je mašina, on hraje Sparkyše. Nic. No, polož tam ten goblin hat. Dělej, polož tam. Ono má asi elík. Ne, prostě, co to je za mašťáka tohle? Proč tam nepoložil ten goblin hat? To může akorát líbnout. Dubaj. Jeden lůz, no. Tak to není dobrý nic. Jdeme pokračovat. Dobrá čeština být. A jdeme na to. Ten had. X-boy tady zbytečný, nepoužil se. Šípy. Miner, ten se podkopej úplně geniálně k tomu, tady je fakt dobrý miner. Balloon, viděl jsi, co předtím jsem dělali za neplechu. Máte teď dobrý deck, podle mě. Teď to můžete dát a dáš si aspoň jeden win. Pokud mi nedal ten druhý úplně špatný věci, tak... Ne, nedal, princesku máš... Sice vím, že máme Bendit. Hoď balún. Jo, a na druhou stranu bráň a čerky a princeska i obojí. Jo, takhle, nebo takhle, taky řešení. Nejda. To je dobře, máte dobrý deck. No ale oni mají Benditku. No to je jedno, ona se sice může takhle dešnout, ale poděj, co? Dark Goblin, to je všechno, co defendí ten balún. No, tam se nemůže říct nic jiného než touchdown. Jo, já jsem ten balón úplně neviděl. Já jsem právě, nice, já nice, jsem, nice. No já to vidím, že to funguje, ten balón tady fakt dobrý. Jo, jakmile přesajklíš k balónu, nebo k minerovi. Krása. Aha. On jde jenom na půlku takhle ten miner, jo, on se nemůže podkopat až tam. Jsi myslel, že se může podkopat až tam? Ne, nemůže, to by bylo hodně, to bylo mega OP jako. To musel dělat na cyber, kdyby se on podkopal až na touchdown čáru a pak udělal jeden krok a byl to touchdown. Aspoň na tu čáru, no. Ale v pohodě. Vidíte, co tam je za kombíčko. To kdy, no, šípovat to nebylo úplně asi chytrý. Ale jde to, pokud nebudou bránit. Skoro až. Tyjo, ty možná taky ty brzo budu mít. Škoda. Ice Biz. Nemá, no, pokud se že nebudu bránit Spear Goblin, jakože... No. Je zepnuli, nebo lightning, bylo těžko říct, já to nepoznám, co to bylo takhle z toho jednoho výstřelu. Nicméně je to touchdown. A přes
archerky. Archerka, tam ta jedna. Takže krása, krása, krása. Nechce rušit. Zatím berete 2-0, takže byste... Chce mi někdo zahrát. Balún, balún. Hraj hned ten balún. Vidíš, že tady extrémně sonej... X-Bow ho nezničí, vyplejtovali si Elík na nic, prakticky se tady nemůže nic moc udělat. Ale braňte toho Lava Hunta, protože on vám může nadělat problémy. Battlerem touchdown. Ne, škoda, oni se otočili. Tak nic, to bylo extrémně těsně. Jsem si, že ten Battlerem nestihnou zničit. Co je 2-1, hele. Mindra bych teď nehrál, jo, bylo to chytrý ho nehrát. A princesku, princesku. Přesně. Jo, ještě ty Spear Gobliny, dobrý, Ferry to zapnul, ale tomu úplně nepomohlo. Hej, Benditka, Benditka, Benditka. Ne, bohužel, dala si touchdown, takže je to 2-2. Ferry bere číst toho, že to dorovnal. Ještě jak. No, balún. Ne, tak změna plánu. A Minion Hordu. Třebujete bránit, tam Lava Hound. Jo. Vzhledem k tomu, že když tady teď hraje vlastně poprvé takovouhle challenge, tak asi úplně to nebude dopadat dobře. Nemůžete očekávat úplně nějakou extrémně dobrou výhru. Nicméně tamhle zbývá 30 vteřin a ubránili to toho Mindra. No a Giants si dá touchdown. Takže jste opět prohráli. Takže už je to 2-0. No. No, máš už druhou prohru, tak musíš ho doufat, že tu třetí zvládnete dobře. Přesně, teďka. Elektra. Ten je tady na tohle lepší. 5-5-5-5. Škoda. Myslíš, že... Mušketa. Tady je baby celkem zbytečnej. Minioni. No a teď... No, tak uvidíme. To by mohlo dopadnout celkem dobře. A... Uvidíme, jak to když se zahraje. Náš oblíbený goblin to opět odpíská. A jedem. Je tady Giant. Takže toho bych... Sakra, fréři. Dark Goblin je i... Jo, takhle. Nebo... Jo. Tornádní to, no. Na to už nepřitáhne zpátky. Nic. To nebylo chytrý. To jsme rád radši, ať se to stáhne do sebe. Všechno... Ježišmarja, on to lognul. To nám pomoh. Ne, nemůže... No, on se to rozprskne, že jo? Touchdown. Nikdy byste ho zničil, tak dám touchdown. Jo, on to dá ten lava poop. Nebo jak se jmenuje. Nic, je to jeden. Je to jeden, takže v pohodě. To ještě můžete furt porazit. Gianta. Jo, hráli bombra, takže Gianta zahrají. A pak to brání těma minionama. A oni vůbec nebudou vědět. And a fireball. Dobře. Bráníte ten Battlerem. Je to jedno. Dobrý, v pohodě. Nic, Giant si nic nedal, ale jo, tornádi to ještě. Dobrý, aspoň toho babyho si stáhnul. Tornádo je tady dobrá karta, protože ono to prostě zvládne takhle ucouvnout s tím a bowler jde na tu bomb tabr. Takže... Ale to uvidíme, no uvidíme, co ten bowler. No, to taky ne. Ale dobrý, bomb tabr dole. A pokud škoda, ubránil to. Ten vizár toho bombra zničí v pohodě, takže jo, ten byste vždycky mohl dát, pokud ta princeska nestihne vystřelit a zahráli exíka. Bohužel, ale zahráli nightbičku, to už nemáte šanci, zničte nightbičku, je zbytečná naprosto, je to nezbytečnější karta ve hře asi úplně. Bohužel zahráli babyho a archerky, takže už to vypadalo na touchdown. Tohle je hodně dlouhý battle a tady to vypadá, musíte si dát aspoň ještě aspoň ten jeden win, ten touchdown je win. Aby to byl aspoň draw, protože draw je v pohodě, to není los. A teď z toho Gianta. Teď zahraj toho Gianta. A krásně, pokud on ten elektro zničí princesku, jakože ji zničí minioni, ale zahrali Ezika touchdown. Byl tam ty Spear Goblini, já jsem si taky všiml, že si před touchdownem, ale krásně. Takže to 1-1, pokud to udržíte těch 50 vteřin, je to hodně vyrovnaný, máte velkou šanci a možnost, aby si ještě dal svůj první win. Jo, krása, to nádní to, stáhněte ho zpátky, toho Lava Hounta, dobře mu tak. Battlerem se tam, lebo to rozbil, hrajete golema, to vypadá dobře, braňte toho Lava Hounta, elektro.
super, super. Máš sice lock, ale tady takový trošku z části zbytečný mi přijde, ale Lava Poops v pohodě, mají tam celkem slušný arzenál vzadu, princeska a Tesla a Pomp Tower, nicméně, když je to Fireball, ne. A bude se overtimovat, potom půjde draw. A to, což by znamenalo, že kluci můžou vyhrát i dva jedna, pojď, touchdown, vyhráli. Krása, takže vypadá to na první win, protože za 2 vteřiny se touchdown dát nedá. Round 4. Match over. Well played, Ríša má první win. Gratuluju. Geniální. Jdeme na další battle. Tak, jak jsme na tom? První win, co je tady? Tady jsou ty 2000 goldů, pak je tady 20 rerek. A tady je Magical Chesta, nicméně ta nepůjde. Ta nepůjde. Dáme si další, uvidíme kam, jak daleko se Ríša dneska dostane. 3 muškety. Tady je to celkem zbytečně, on se dá dát jenom do prostředka. Ne, to had. Já bych zahrál had, ale zahrál. Zase had. Asi jo. Spear gobliny. Mm. Určitě. Viděli jsme kolik. Dvakrát dali dvakrát touchdown. Oba dva touchdowny teď dali. Myslím. Mm-hmm. Opět náš oblíbený goblin. Tohle video, já už nevím, jestli to bylo v tom minulém tom. V tým minulý hře. Tak pojď no. Asi, co tam měli? Musí ty Fire Spirity odrazit před tím Battleramem, protože on se jinak to nedá dobrý ta... Hezky. Bohužel, ale... Battlerem tamhle dostal, nicméně ono se nic ne... Z mého pohledu se osobně nic nestalo. Teď ubránit jenom toho Gianta. Polož tam ten had. Nikdy nevíš, kde ta Mortara půjde dolů. A ono to je přesně věc, která... Má se tím může zachránit. Nějakýho tamhle vize. Já se tady ještě malinko šepnu mikrofon. Fire Spirity. Uvidíme. Škoda, touchdown. No, to z toho brečí. Už natáčíme 17 minut, tak uvidíme, co z toho udělá Líša potom při střihu. A ty 3 muškety bych teď nehrál. Zahrál bych je... Jo, po ten balón. Až se srazem někde na prostředku. A snad to nezepne, snad nemá zep, nebo nevšiml jsem si, že by měli zep. Měli, těžko říct, dobrý. Balon nedělá se takový, čerpec bohužel, ale Sparky 6 snad dostanete. Já se zčárnu to, ale než to stíhne, Mortara už ho snad dorazí. Ne, ale ono do toho Gianta, Sparky ho braňte. Holky Road to úplně bude stačit. Pan se jednou roztočí a ještě exík. A stejně, ať ho na toho Gianta, jo dobrý, zahrál ho krásně k tomu Giantovi. Touchdown, aha, já jsem z toho mini golema jsem si vůbec nevšiml. Dobrý touchdown si dali, takže krása, už je to 1-1. Teoreticky bychom ještě mohli dát 2 viny. Ona tam pak bude i ta česta, že jo, takže ještě bude dneska 1 česta opening. Jo, jsem si jistý. Vzhledem k tomu, že já to nějak sleduju, tak přibližně něco tam děje. Měla, ne, to je vlastně jenom z challenge, tak teď nevím, jestli tam je česta nebo ne. To nevím. To se dozvíme, jestli je to jenom v Classic Challenge a Grand Challenge nebo i v tady těch. Ale myslím, že... příští video. Dobře je dohýlovalo. Krása. No co s tím příštím videem, Ríša? Jo, že příští video možná bude Classic Challenge. Touchdown. Skeletoni. No. Tak, já tady tu trošku... Tohle... Battlerem. Jo, tak jo, když ho zahraješ tady bokem ten Battlerem, tak oni ho třeba můžou ignorovat, tady lehat, aby toto. On vzhledem k tomu, že ten Battlerem, on by měl jít rovně, neměl sakra, zahráli Elektra. Když jeho Fireball ne, hodí heal na něj, bohužel to freeznul, nicméně on je furt pod healem. Ten asi už zničí ten Battlerem, nicméně ono se nic tak hrozného nestalo. Protože to tam Fireball ne, dobře to tam pročistil. Dobře. Graveyard, to není podle mě z mého pohledu úplně chytrý tady hrát Graveyard. Počkej. Aha. Giant si dal touchdown. Takže 2-2. 2-2? 9 vteřin. Bude se prodlužovat. Battlerem, normálně zahrají ten Battlerem. Něco, raketovali to úplně nesmysl. Sudden death will be the next round. Win. Ten Battlerem tam nadělá sakra čurbes. Jo.
Yes. Druhý win. Ještě tam něco položil asi předtím. Takže Ríša vyhrál. Gratuluju, Ríšo, další. Ještě jednou vyhrát a máš i ten quest. A nevisí. A teď by si dostal content. Je tady čestka, jo, jen tak mimochodem, protože tady vyskočil content, contains as least, to znamená, je tam čestka. Jo, teď by si dostal jednu rérku, jo, ale tam není nic moc, jo, tam je malá šance na legendu. Pojď si pro ty 2000 goldů a aspoň ty 3 miny, ať to má nějaký grády. Snad si dostaneš dobrýho, rozhodně elektrovizarda. Dart Goblina. Tady ten exík je sice dobrý. Asi jo, ale to nechám na tobě, tak dobrý nejsem. A Skarmu, to je tady jak blázen dobrá. No, že ano, to jsem hrával já. Je nejlepší, že? Když to ještě bylo otevřený, tak to jsem hrával i já, no, Hoga. Ano. Má prince, jo. Já jsem ohraje freeze na toho golema, toho freezne. Když zahraje do druhé strany barbariány, vzhledem k tomu, že oni jsou celkem teď v málo elixíru. Lognul to, ono se nic zase tak hrozně nestane, Dark Goblin si se dostane, ale ty barboši... Bohužel si naprý všemne a bylo jasný, že je budou bránit ty barboše. Mně to bylo jasný, protože ti by to takovej touch. Přesně, ty vím tady tak... A tu mušketu a to exíka bych docela bránil, ta mušketa na 7. levelu už by mohla udělat to tam či bez. To co už se brání. Jak to brání? Jak? No máš nic, no. Had. Tak. Had do prostředníčeho, super. Zvládá to, nicméně nic se nestalo. Vy jste ho dali dřív ten touchdown! Look at this dude! Takovej touchdown, že jsi to neviděl. To musí naštvat, přesně, to musí naštvat. Nic, ten balún. Balún hraj. A potom barboše na druhou stranu, kdyby to na jedné straně nevyšlo. Jo, on tam zahraje prince tak někam do středu. Jo, a někde takhle, přesně. Máte takovej... Nezvládnou pro ně ubránit všechno. Jo, nezvládnou. Lognul, je vidět, že už jsou úplně mimo. Nic nezvládnou. 2-0. Rád, že by ty museli udělat velký obrat. Aspoň ty 2000 goldů, což je pro Ríšu dost. Jo, Ríša je na tom s goldem celkem špatně. Uh-huh. Takže pro něj ty goldy budou asi dost. Mně by to bylo, jo, tak dobrý, super. Tak, Pštuh je lepší. Chci elektro a baby. No, to je dobré. Je, no. Vy jste dali tak, že nám další, taky vyhrálíte 3-0. Krása. Takže Ríša má quest, 2000 goldů. Tak, quest completed. Tak a rovnou si vyber ten quest, ty můžeš vyzkoušet z toho. Vlastně nic nestane, jo? Tak si to kolekni si, tam 800 goldů. Vyber si quest. Dalších 1000 goldů? Si dozval už batrář, ne? Tak jedem dál, ne? Jedem si pro ty rarky. Princes asi no, ale... Ice, já ho mám, toho Ice třeba mám. No, my Dark Prince, ale on tady ten Prince takový není nějak silný. Hezky máš toho Ice Wizarda. S ním bych počkal na obranu, on je silný na tu obranu. Tak, Forty Garden Tombstone. Ty gardy jsou dost silný, jo, takže... Ten Battle Ram vůbec nepřežije nic. Nezvládne nic. Akorát se to... Jo, Dark Goblina. Jo, tak to byla dobrá volba tam. I ta princeska myslí... Tohle podle mě dáme. Tomu bych moc neveril. Už. Jdu tam spír goblini. Jo, stih to ještě. Ne, bohužel on se otočil nějak záhadně. Nicméně to stále jenom 1-0. Takže musíte doufat, že to dopadne líp. Máš ten balon, takže ten bych zahrál. Hned takhle. Jo, a braňte toho golema. Icebiz, všechno to rvi proti tomu.
Dobrý, on hraje... Tohle, aby to šlo na ten top. On hraje X-Bow. Ten Battlerem jde do buildings. Nice. Takže dobrý, nice. To by museli extrémně dobře ubránit. Všimli se ho hrozně pozdě toho balónu. Dostali rekt. A Ríša s nějakým... S kým hraješ? Počkám, až to bude se vidět. Mucafa. Ríša s Mucafou. Zatím vedou a toho Giant to by bylo hodně chytrý. Ale spíš krajem, ať ho hraje. Tak nic, tak jo. Uh-huh. Dobře, tento lognul. Krása princeska se svojí obrovskou extrémní silou to krásně prorazila. A teď by bylo balón zbytečný hrát, jo. Spíš, ano, spíš ten lightning. Takže mušketu, pojď. Betlerem. Já jsem nic neměl, já jsem to nic nestojí, to jenom... balún, hned hraje ten balún. Vidíš, že ten se ti předtím osvědčil a Tombstone na defense, guardi neudělá nic, ubraňte jenom tím guardům, zameste jim kamkoliv přístup, bohužel balún asi půjde down. Půjde, jo, balún půjde. Bohužel... Jo, jako ubráníte to, jo, není to tak smrtelně silný push, ale na ty minony bych si dával přesně, takhle nějakým silným pozor. Dobře, možná to ještě potočíte i proti ním a dál bych si pozor na tam toho Dark Prince. Hledal jsem, jak se jmenuje, hledal, v mozku jsem to hledal. Co to je? A teď vypadá, že jsou bez elixíru, aby jim házíte, jo, Fred. Ne, on čeká, on jako jezdí, já ho chápu, co dělá, kdyby, co oni zahrajou. Tak on, ty už jsou úplně mimo. Co to je za blázny? Nemají elík. Co to je za blázny? Tvrdě neměli elík. Neměli elík. Prostě, podívej se, co tam oni udělali. Neměli elík. A teďko budou mít mega moc elixíru. Nebudou, to je jedno, se nepřenáší. Ok, Battlerem versus, tak musíte zahrát něco. A na ty gardy bych zahrál, no ty barboše, no dobrý. On si jim taky věnoval. A tam pozor, tam jsou ty barbariani, ten barbarian u té princesky je tam docela nebezpečný. Ten si může dát touchdown, dobrý naštěstí. Hraješ s nějakým, kde celkem no. Chytrý, kdo má nahráno a je to touchdown, Ríša si vyhrál a je tam další win, to znamená už čtvrtý win. Takže krása. 4-7. Tak jo, už 4 viny. Už 3 derky jsou v té čestce. 20 derek. Jestli teďka vyhraju. A tak to už je ten Lightning, ten tady bude lepší, rozhodně ten Ice Wizard, ten je tady výrazně lepší, ten už je taky dobrý, no už máš jednou Wizarda, tu princesku, jo takhle bych to, Spear Gobliny, tady ta bíčka je celkem zbytečná, jsem doufám, že ti postavil dobrý deck. Uvidíme, co postavil. No. Goblin Gang. To je dobrý. Battler, hned na ten Goblin Gang, ten Battler, teda... No ano, Goblin Gang na ten Battlerem, řekl jsem to dobře. Nevím, proč jsem se zastavil. Ta Skarma tam bohužel může nadělat celkem problém. Jo, on to tam freezne. Dobrý, tam to vypadá, že ten... No tak nic no, to je touchdown, jak vyšitej. Jeden skeleton. Rip, zbytek by odpál se tím farbolem. Ten zmizel, když. Jasně no, ale že by asi odpál. Hej, zkus zahrát na schovat takovou tu, prostě, Goblin Army. No, na tohohle Lightning. A zkus ho mají do středu, středem zahrát všechny. Ne, já budu tímhle bránit. Takhle ježiš, jo. Ten by postavil deck. Skeletony. Já bych nemohl, kdyby se jim nevěnovali a ten jeden skeleton si tam dal touchdown. A braňte to. Zahráli Skarmu na jednoho skeletona, to nebylo extrémně chytrý. Pojď by fireballs, zahraj tu fireballku. Proč nezahrál ten fireball, sakra? A neříkejte mi, že neměl elixír, to by ho tam nedržel asi. Gianta. No na druhou stranu, až to zahráli, s ním Dark Prince prostě Gianta. Ano, Goblin Gang tady na defense, potom... S tím Dark Princem, který tam ještě není. Dobrý, zničili to. Kepic. Já tady komentuje.
Jo, ten Giant se bohužel otočil na ten X-Bow a Ice Golem se nemůže nic udělat. Ice Golem není nějak extrémně silná karta, stojí pouze dva elixíry. A je to velký nic, bohužel zahrál Electrolyze Harda, takže to nevypadá už moc dobře. Tam je to těsně před touchdownem. To je konec. Prohráli jste, takže Ríša je ven. Ku. Takže Ríša bohužel skončil. A to asi bude takhle už všechno, ještě si otevřeme tu čestku. Je tam 1000 goldu. Takže dám čestka 1000 goldu, Ríša je teď fakt bohatý. Rovnou rérka, další rérka. A kamonka. Tu na kamonek. Ríša má přesně 200, mohl by to upgradenout. Takže nic moc, takhle skončil Ríša v touchdown. Už natáčíme půl hodiny, jak vidíte. Takže se tady screenshotne. A já myslím, že to je všechno z dnešního videa. Takže pokud se vám video líbí, rozhodně dejte like. Pokud nemáte, dejte odběr, aby vám neuniklo další video, který bude zase třeba z Clash Royale. A třeba zase další event, protože už mám ten 8. level. Takže budu mít, takže tam budu moct bejt a jeden vždycky free takhle. Entry, takže ten asi budeme dávat na videa vždycky a bude to fungovat stejně, já to budu komentovat, Ríša. Tady hardit. A to bude asi všechno. Mějte se krásně a čus. Čus.